Terezo, napsala jste do aktuálního čísla Respektu komentář o českých filmech a filmové kritice. Když se na redakčních poradách o vašem článku mluvilo, hodně se připomínal zajímavý fakt, že česká kritika je na naše tvůrce velmi tvrdá a odsuzuje snímky, kterým se nakonec v zahraničí dostane docela vlídného přijetí. Posledním příkladem může být třeba Metzův film Obsluhoval jsem anglického krále. Znamená to, že naši kritici jsou proti domácím filmařům nějak zaujatí? Samozřejmě, jak kteří kritici a jak v kterém časopise. Já můžu říct, že jsem úplně strašně zaujatá proti většině českých filmů, že mě naprostá většina z nich přijde prolhaná, otřesná. A z toho důvodu já už celou řadu let o českých filmech nepíšu, protože se mi zdá samotný, že to velice přeháním a že za první skutečně je zázrak, že se u nás tolik docela slušných filmů točí v těch daných podmínkách. A za druhý, když se mi stane, že ten český film vidím v cizině, a takhle jsem třeba viděla v Torontu Samotáře, tak se mi ku podivu okamžitě v tom cizím kontextu zdá daleko zajímavější. Jak píšete, většina současných režisérů se snaží vykreslit Česko jako zemi pohodářů, teda mluvíme o českých režisérech. A kritici je za to obvinují z falšování skutečnosti. Takže to, že falšují skutečnost, si myslíte i vy? To je takhle. Naprostá většina filmů, které u nás vznikají, se točí pro zábavu, jako komerční filmy, které se musí zaplatit. Tady není místo pro to, abychom posuzovali morální profil těch režisérů. Oni vůbec netvrdí, že dělají něco jiného. Jenom já jsem upozorňovala na to, co mi připadá velmi zajímavé, že například film, jak se to jmenuje, jak jedou na tu dovolenou, já jsem to zapomněla. Účastníci zájezdu Jiřího Vejdělka, který jsem samozřejmě navštívila, jako jsem viděla, že prostě to je komerční film, jako před válkou točil Slavinský, nebo že je to tak říkajíc zboží, tak tenhle film soutěžil na velmi uměleckém festivalu Tribeca v New Yorku a ten film tam dokonce dostal cenu za herecký výkon a měl velice doporučující kritiku pro Artkina v časopisu Variety. Tak si to srovnejme potom. Tady jde prostě o to, že svět je nastaven na filmy, které jsou na daleko nižší úrovni, než byly před 40 lety intelektuálně. To znamená, lidi se třeba zajímají o jakousi diverzitu, ale vůbec se nezajímají o nějaký vyšší sféry nebo vyšší uvažování. To platí i pro diváky teda uměleckých filmů. A potom se samozřejmě stává, že takováhle kuriozita prostě z dálné ciziny, jako když si představíme, že bychom tady viděli snímek o čínských účastnících zájezdu, jak jedou autobusem někam k rybníku, tak bychom taky možná třeba podlehli dojmu, že se jedná o nějaký vysoce umělecký film, že? Ale tak to prostě není. To znamená, že kvalita a ambice filmařů české nové vlny 60. let je v podstatě nevratná. Ve filmu se nikdy nic nevrací, ale ve filmu jsou v období, a to je úplně metafyzická záležitost, který zpravidla trvají 2, 3, 4 roky během celých filmových dějin, kdy najednou na jednom místě se udělá 10, 20, 30, 50 senzačních filmů. A pak se to celý někam propadne. My jsme v tuhle chvíli svědkem, že toto se děje v Německu. Proč? To je naprostá záhada, protože není tam prostě objektivně taková situace finanční i jiná. Přesto tam najednou začaly vznikat malé filmy, které mají obrovský přesah, kterým rozumí diváci na celém světě, který jsou zároveň velice levný, má to zkrátka styl. Totéž bylo jednu dobu v Iránu, totéž bylo jednu dobu v Austrálii, totéž bylo jednu dobu v Argentině. To jsou věci, které vzniknou, vy nevíte proč. Česká nová vlna samozřejmě měla podklad v tom, čemu se říkalo československý kulturní zázrak, co Forman jednou přesně charakterizoval tím, že obrovská spousta lidí, kteří by se za normálních okolností stali v nějaké společnosti právníky, ekonomy nebo něčím podobným, tak najednou šli studovat FAMU, protože je tam nikdo neotravoval s žádnou ideologií nebo minimálně. A čistě prostě pravidlem výběru se tam v jedné třídě sešlo několik lidí, kteří měli mimořádný talent a mohli začít pracovat v době, která jim umožnila mluvit proti režimu, který ty filmy zároveň platil. No to je něco úplně úžasného. Tereza, co se dá udělat pro to, aby začaly vznikat ještě kvalitnější české filmy? Můžeme udělat něco víc, než jen čekat?
Já si myslím, že moc kvalitní nejsou, že to je docela tragédie, ale mně by se líbilo, kdyby třeba tady se začaly dělat takový filmy, jako se dělají v tom Německu, že kdyby tady víc lidí točilo filmy, protože v sobě něco nosí a chtějí něco vyslovit. A to zákonitě jsou lidi, kteří nemohou pracovat v takhle malý zemi na komerčním základě. A přesně takovéhle filmy má ne koprodukovat, ale produkovat Česká televize, kterou si kvůli tomu platíme. Tady kvůli tomu nemusíme ani vylepšovat prostě žádný zákony nebo prostě schraňovat miliony. Na tohle to máme. Já vidím skutečně největší rezervu v současné chvíli v České televizi, v její politice vůbec hrané tvorby a v její otevřenosti nějakým novým trendům. Tam na to jsou i lidi, kteří tomu rozumějí, respektive byli, i jsou tam na to podmínky, i jsou tam na to dokonce ty peníze a hlavně je tady to publikum, protože i když ten film, který udělá televize, uvidí minimum diváků, tak jich pořád bude 100-200 tisíc a to je strašně moc. Tereza, moc krát děkuji za rozhovor. Taky.